testuju ponožky vyhřívaný od Lensu. Jsem moc zvědavý, protože tam je vlastně takový bateriový pack. Jsou docela vysoký, mám je na sobě, minus 2 stupně, možná i víc. Pod nulou jsou to vlastně takové jako podkolenky, ale potom se přehrnou, protože na zpátek se tam potom cvakne ten battery pack. Tam vědět. Je vysoký. A to je kvůli tomu, že tady je to vyhřívání. To se takhle jako přicvakne. A potom se to takhle přehrne. Ne, mám to obráceně. Tak. O to osolím. Brož. Jedna začíná topit. Tak. Tak si to zapneme na nejvyšší obrátky. Tady je vlastně takový jakoby tlačítko, kde to má se jako zapnout, vypnout. No a uvidíme, jak to bude fungovat. Zdar, zdar. Slíbil jsem recenzi ponožek a postupně bych vlastně chtěl dělat víc recenzí, věcí, které používám a které mě sedí, anebo nesedí. Jako první jsem si vybral tady ty ponožky od firmy Lens. Není to žádná spolupráce, je to normálně zaplacený produkt, který jsem si koupil. Docela to stojí, protože ponožky sami o sobě stojí asi kolem 2500 a battery pack, které jsou tam různé prostě síly toho battery packu, tak jsou od, myslím, 4000 po 5000. Takže tato sada, co já mám, to znamená ponožky a battery pack, stála 7500. Takže jako docela jako je to solidní částka. No ale pojďme se podívat na to, jak to vlastně vypadá celý. Ponožky jsou z nějaké merino vlny, je to teda nakombinovaný ještě něco dalšího, je to takový elastický, má to různé odvětrávání, ale vlastně tady, co je nejdůležitější, tak v té přední části vedou kábly do špičky, která je vlastně nejvíc vyhřívaná. Jo, ještě trošku nárt, ale ta špička většinou to lidem dělá nejvíc problémy, že prostě je vám zima na prsty. No a funguje to tak, že vlastně tady jsou takové druky, jo, které prostě přes které ten battery pack zacvaknete. A jakmile je to zacvaknutý, máte to na nohách, tlačítko, kterým vlastně vymačkáte, ale ten battery pack. Tam jsou tři různé síly toho vytápění. Co je zajímavé, že se to dá ovládat i jako z telefonu. Neskoušel jsem to z telefonu, já jsem prostě to nasadil. Začal jsem to vytápět rovnou, když jsem šel do vody. Byl to takový jako zatím jenom lehký test, protože jsem je testoval vlastně 2 dny. Jeden den, když jsme byli s Vojtou Ungrem na Mokrouších, tak tam, což jsem vlastně nebyl vůbec zabrozený, a teďka jsem byl na Štíkách, tak tam jsem to testoval a tam jsem byl zabrozený jenom část dne. Nicméně, oni píší, že vlastně při těch třech různých silách vám to vydrží až prostě myslím 12 hodin, což teda při tom, když zabrodíte do vody, tak to asi nebude úplně pravda. Nicméně, když jsem teďka byl včera na Štíkách, tak jsem byl ve vodě vlastně nějaký 3-4 hodiny a pořád to topilo a pořád to hřálo. Co je ale zajímavé, že prostě vám to hřeje opravdu jenom tu špičku. Jo, prostě možná trošku ten nárt, ale ta špička. Potom, když ale jste vlastně v tom prostě obutí, oblečení, tak o to víc
vám připadne, že je zima vám na patu, protože špička je teplá, ale pata není vůbec vyhřívaná. Co jsem zkoušel, je možná lepší si dát prostě na to ještě jedny ponožky, tenčí, aby vám to teplo prostě se udrželo. No a budu to zkoušet ještě v nějakých jako opravdu extrémních podmínkách. Co je zajímavé, že já mám velikost 42, to je 42 až 44 a jsou mě docela ty ponožky těsné. A co teda je ještě zajímavé, ty ponožky sami o sobě mají nějakých 60 cm. Takže já je mám prostě pomalu na podvazky. Nemám z toho jako prostě úplně jednoznačný pocit, jako že bych to doporučil, jo, jasně, kupte si to za 7,5 tisíce. Nevím, no, prostě možná je lepší navrstvit jednu tenkou ponožku, která by měla být, jak se říká, vždycky prostě z nějakého umělého materiálu, aby odváděla pot, a potom nějaký teplejší. Jsou tady prostě různý typy ponožek, které se dají navrstvit a fungují. A myslím si, že za 7,5 tisíce ani nebudou, jako jo, tak. No a toto ještě, abyste viděli, tak tímto se to vlastně nabíjí, jo, že se to vlastně zacvakne do toho, jo, musí se najít ta správná poloha, zacvakne se to a přes USBčko se to dá prostě nabíjet. Je tady teda ještě starý USBčko a nevím, no, už myslím, že skoro všichni máme Cčka, jo, takže to bych řekl, že je trošku jako krok zpět. No, tady to svítí potom, když se to dobíjí červeně a jakmile se to dobije, tak zeleně. Jo, takže potřebujete battery packy, cenová relace kolem 5000, ponožky 2,5 tisíce, jsou extrémně vysoký. Nevím, no prostě, kdybych to měl ohodnotit, jestli to 100% doporučím, tak asi za tu cenu ne. Takže tak. Mějte se hezky, zdar zdar u další recenze. Čau.
Thank you.